Ahoj, basketbal je jeden z nejoblíbenějších kolektivních sportů. Jeho krása je v tom, že si můžete vzít míč a prostě si jít zaházet ven, kam chcete. Proto jsme si pro vás připravili sérii videí, ve kterých se společně naučíme základní basketbalové prvky. A na vaše přání jsme si připravili video, jak na smeč. Než začneme, napište nám prosím do komentářů, co ještě byste se o basketu chtěli dozvědět. Je nutné si uvědomit, že basketbalový koš je ve výšce 305 cm nad zemí. Proto zásadní roli ve smečování hraje výška a výskok. Výskok se dá trénovat pomocí různých cvičení. Zde si jich pár ukážeme. Pokud jsme schopni míč udržet v jedné ruce, bude to při smečování velká výhoda. Samotný smeč většinou vychází z dvojtaktu. Kroky jsou stejné, jen zakončení se liší. Pokud zakončujeme z výskoku ze dvou noh, je zapotřebí vynaložit do smeče více síly. Smeč je velmi elegantní zakončení, avšak v zápase se k němu mnohdy ani nedostaneme, kvůli bránícím hráčům a celkovému stresu ze hry. Musíme si uvědomit, že soutěž NBA je hlavně show, proto zde můžeme vidět více akcí zakončených smečí. Zatímco v evropských soutěžích je kladen důraz na dobrou obranu a techniku. Věděli jste, že většina obchodů Decathlon má basketbalové hřiště, kde si můžete zadarmo zahrát? Na tom brněnském se na vás budu těšit já. Mějte se krásně a sejdeme se spolu pod basketbalovou obručí. Odebírejte kanál Decathlon Česká republika a nezapomeňte sledovat naše další videa.